jsme tady na sportovním klubu v Žinkovech. Chystá se hřeb tyhle z té akce, což je fotbalové utkání. Náš tým je namotivovaný. Chceme samozřejmě vyhrát. Takže děláme tady různý sportovní aktivity a úplně nejlepší je zdravím, jsme v Žinkovech na sportovním kurzu. Nejradši mám softball, protože jsem v něm fakt dobrý. A pojď! Hezky, pojďme! Teď se nachází na sportovním kurzu a můj nejblížší sport je kickbox. Podle mě je nejlepší ze všeho volejbal. Podle mě je nejlepší ranní aktivita ranní běh. Já miluju. Myslím, že nejlepší je tenis. Můj sport je lacrosse. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. A můj sport je frisbee. Scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. You're the magician's assistant in their dream. Já mám nejradši plavání. Co, jak vám tady chutná v Žinkovech? Moc dobře. Ze všech sportovních aktivit mám nejradši řízek a je moc dobrý.
takže já si myslím, že vrcholem našeho sportovního kurzu je orientační běh. Tak to můžete vidět. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Hrdina! Nejradši mám střelbu. Tak v prvé řadě já bych chtěla poděkovat cestovní kanceláři Josef Čajdl. Všem rodičům a sponzorům, že nám umožnili to být. Celému gymnázium a vám všem, bylo to moc pěkný. Užili jsme si to. Bych chtěla poděkovat hlavně svýmu týmu, že to vydřelo se mnou. Já jsem taková, co jste poznali, život takové to nervy občas, tak já všem děkuju a moc se nám to líbilo. Děkujeme. Nečekala jsem ani takové nasazení od všech těch jednotlivých hráčů. Takže za mě ještě kladné hodnocení a myslím, že to byla nejlepší akce za celou gimpu. Samozřejmě nejvíc si cením výhry nad Pepi Pšajdlem v tenise ještě, to jsem zapomněl dodat. Find your halo, guides me to wherever you fall.